Dobrý den, jmenuji se Leona a pracuji pro oblastní charitu Jilemnice. Jsme moc rádi, že náš projekt na podporu pořízení nového vozu pro charitní taxi vyhrál divokou kartu a že jsme zařazeni do programu ČSOB Pomáhá regionům. Naše služba se jmenuje charitní taxi a zajišťuje přepravu převážně seniorům a osobám zdravotně tělesně postiženým po městě Jilemnici i do okolních obcí. Přes tento projekt bychom rádi získali nějaké finance, abychom mohli pořídit lepší vůz, z kterého by se seniorům lépe nasedalo i vysedalo, prostě aby měli lepší komfort. Děkujeme všem, kteří nás finančně podpoří.